Martin Zajíc dokonal hat-trick, co se týká titulu na Běchovicích, tak jaké byly ty letošní? Bylo to dobrý, Vláďa Marčík to hezky rozběhl, takže počasí bylo taky super, takže jsme viděli ty elitní závodníky jako dobíhat byl den, takže bych řekl, že to bylo fajn. Jak moc vám pomohl závodu, právě Vláďa Marčík, který rozběhl ten závod, vy jste tam byli tuším v pěti, a kde se to vlastně lámalo? Tak Vláďa od začátku se toho ujal, jsem taky od začátku možná trošku běžel na čele, ale ne moc. On jako potom celou dobu určoval tempo a dělal z toho jako rychlý závod a vůbec nevím, kdo za mnou běžel. A hlídal jsem si v podstatě jenom Vláďu a pak na nějakým tom šestý jsem se tam trošku snažil běžet před ní, aby taky jako jsme se vystřídali, ale úplně se necítil, že by tam byla taková rezerva, aby prostě mohl najednou úplně zrychlit a bylo to spíš o tom, jako kdo bude mít víc sil v závěru. No. Byl to nejrychlejší čas při vašem triumfu, tak čím to, že to dnes běželo až tak dobře? Tak začátek byl rozběhnutý rychle, první kila nějaký 2.46, pak už odjelo auto s Keňanama, takže nevím, jaký byl čas, já jsem se na hodinky nedíval. A prostě byl to rozběhnutý rychle a ten závěr, tak tam se to musí prostě udržet, to nějaký to střední tempo, takže asi proto. No. Co pro vás vlastně znamenají ty tři tituly a máte v hlavě, že byste chtěl třeba 5 titulů, 10? Tak já jsem rád určitě, že se povedlo takhle třikrát za sebou běžet takový prostě legendární závod z historii, ale byl bych rozhodně radši, kdyby mečer na desítce byl Lárovina Tatrať, kde se poběží rychleji závod, což by pomohlo nejenom mě, ale všem prostě ostatním závodníkům k lepšímu výkonu. Kde vás ještě uvidíme na podzim? Tak já poběžím ve Valencii 22. října půlmaraton, tak to bude vrchol sezóny a pak vlastně si dám 4 týdny volno a začnu přípravu v Keni. Díky moc, ať se daří. Děkuji moc.